Můžeš? Jo. Už? Čau, more. Čist. Prodávám něco. Ukaž. Počkej, napiju se. Co prodáváš? Co mám? Co to je? Nabíječka, dej more. Dej more. Solární nabíječka, dej to dáš. To tu dáš tady. Dej more. Do telefonu, ne? Přenosní nabíječka. Ukaž, jedej, zkusím dát do telefonu. More, brachu, nabíjí to. Ukaž to, more. Když vidíš, svítí mi Jo, kontrolka more. na more. More. A co ještě prodáváš? Tu mám tepláky, Dick. Ukaž, jaké? Není? Otoč. Ty pičo, Ale za... tady si to musíš nějak zašít, Dick. Ne. Tady ne, ta malička dírka. To nevadí. A co ještě prodáváš? Tak tu budu, Dick, more. Ukaž. Pojď si to, zkusí to, more. Napodrž mi telefon, ale víš, zkusíš to čorknout. Ne, nečornu, more. Bracho, more, odkud jsi to našel, palobečky, ne? Jo, more, víš co, nedávno jsem měl iPhone, more, dal jsem to za 500 korun, more. Zkus to. Máš lovek? Jo, more, chceš ukázat? Jo, more, ukáž. Dívej se. To si zabil, more. Dám ti to všechno za... 500 mám. Dám ti to za 500, more. Dobré. Zkoušaj. Počkej, more, zkusím. Sebe budu. No, to se mi hodí koperka. No, Radši ne? odkud máš energii? Tak víš co, ten Energy, more. Vem si to. Dáme tu bundu. More, ten Energy jsem si našupal bedný, more. Ty máš odkud. A co si koupil? Tak víš co, někdo, tady to bylo na zemi, more, já jsem to dal, more, piju, more. More, tam nikdo nenachcel, more, ale chutná to, jak kdyby to někdo nachcel, piču. A nevíš, kdo chce toto, jak se to jmenuje, set-top box, Nevím. nebo to, more, kdyby si přišel včera, more, včera jsem měl plazmu, jakou, more. Jakou? To bylo na dotyk, more, já jsem myslel, že to nevím, more. Cigáni mě oděvali, more. Díka, more, já jsem měl panickou hrůzu, more. A normálně, more, hlava mě bolela, more, já jsem si dával kraj do hlavy, more. More, cigáni, víš co? Dali mi 50 korun, more, já jsem na ně zavolala policajti a policajti mi nevěřili, pičo. To byli, more, oni mě oděvali, more. Rodina. A je rodina, more. More, včera jsem byl u rodiny, more, chtěl jsem si počít, aby mi počili 200. A oni toto ne, řekli na fety, říká, že nechci na fety, ne, a říká oni, more, víš, co to je, že mě vyhodili z baraku, more, to ani nechápu, more, to ani, kdyby si byl můj bratr, more, tak ani ty bys mě nevyhodil, že ne, řekni na rovinu. Ne, more. More. More, jak co jsem vymyslel. Rodina, fotra nemáme, máma zdechina, sestra umírá. Ne, chceš něco zarepovat, Braško? Jo, ukaž se, bracho, ty budeš to superstaru. More, rodina, fotra nemáme, máma zdechina, sestra kurva je, bracha fetuje, baba u stolu, mrtvolu sedí. Ne, špatně, more, víš co? Mě tak toto nezajímá, pičo. Chceš to zarepovat? Jo, ukaž. Já se stydím. Nevadí, nestýď se, more. Rodina, fotra nemáme, mama zdechina, sestra kurva je, bracha fetuje, baba u stolu. Mare, teď ti to můžu zarepovat. Co? Sedu na to? Ser na to. Tak co, more, chceš to nebo ne? Jo, more, dej to tu. Tak. Tu to máš, podívej se, a ty tepláky. Jo.